Jako vždy, dobrý den, dámy a pánové, a především pak mi vážení osmáci, dovolte mi, abych vás opět přivítal u mého povídání chemii. Během následujících několika minut se společně podíváme na poměrně turbulentní téma. Budeme si totiž povídat o vzduchu. Tak pojďme na to. Já si dovolím tvrdit, že vzduch vlastně vytváří oceán, ve kterém žijeme. Naše životy se odehrávají na samotném dně vzdušného oceánu. Říkáte si, že to je trošičku zvláštní představa? No, pojďme si to vysvětlit. Když se řekne oceán, mnoho z vás si určitě představí ohromnou masu vody, u které rádi trávíte například letní dovolenou. V takovém oceánu se samozřejmě vyskytují rozmanité formy života. Na této fotografii jste určitě poznali medúzy. Medúzy jsou typičtí zástupci žahavců, kteří se volně pohybují ve vodě. Také by vás možná napadly živočichové, kteří se pohybují na mořském dně. Jako příklad si můžeme uvést třeba mořské kraby. A jak je to vlastně s tím vzduchem? Můžeme se ve vzduchu pohybovat? Žijí v něm nějaké organismy? Odpověď je samozřejmě ano, ale sem tam to má nějaký ten háček. Na této fotografii můžete pozorovat horkovzdušné balóny. Samotný balón je poměrně těžký, tak jak je možné, že se pohybuje ve vzduchu? Je to dáno tím, že my krásně dokážeme využívat znalosti přírodních zákonitostí. Víme totiž, že zahřátím vzduchu se snižuje jeho hustota. A objekty s nižší hustotou mají obecně tendenci stoupat vzhůru. Něco podobného jsme si vyzkoušeli, když jsme přelévali olej do vody. Olej má menší hustotu než voda, proto plave na hladině. Veškerý vzduch kolem nás se podílí na tvorbě tzv. Atmosféry. Tento pojem již velmi dobře známe. Učili jsme se spolu i o jiných sférách. Namátkou tady může zaznít například hydrosféra nebo litosféra. To, že kolem planety Země máme atmosféru, bychom neměli brát jako samozřejmost, ale měli bychom si toho vážit. Existuje totiž spousta kosmických těles, na kterých žádná atmosféra není. A nebo zde atmosféra je, ale ta je naprosto nevhodná pro život. Při našem putování biologií už jsme si mnohokrát řekli, že atmosféra je nejspíše jedna ze základních podmínek pro existenci života. I když se třeba takový měsíc, mimochodem stvárněný zde na fotografii, nachází blízko naší planety, život zde nenajdeme. A je to právě kvůli absenci atmosféry. Pokud tedy chceme navštívit měsíc, musíme k tomu být vybaveni například skafandrem. A to vlastně neplatí pouze o měsíci. Mimochodem, takový skafandr to je opravdu unikátní kus techniky. Stačila by jedna jediná netěsnost a neštěstí by bylo na světě. Nejen, že naše atmosféra je úžasná, co se podmínek pro život týče, ale z vesmíru, a teď to trošičku přeženu, je to také poměrně velká krasavice. Naše atmosféra má takový namodralý nádech. Na tomto mírném zbarvení se podílí několik významných aspektů. Nechci úplně zacházet do fyziky, ale svou roli tady hrají plyny typu dusík a ozón. Také bychom mohli vědět, že naše pozemská atmosféra není jednolitá, ale skládá se z několika vrstev. Ta nejnižší vrstva, ve které žijeme, se nazývá troposféra. Její hranice se nachází asi 20 km od Země. Nad troposférou se nachází jeden z ochranných štítů Země, a to je takzvaná ozonosféra. Ozon je tříatomová forma kyslíku, která nás chrání před UV zářením z vesmíru. A zejména pak z našeho Slunce. No a já si tady dovolím zmínit ještě jednu vrstvu, která se nazývá stratosféra. Horní hranice stratosféry je někde kolem 50 km od povrchu Země. Zmiňuji to proto, že jste možná slyšeli o meteorologických balónech, které se dokáží dostat právě až do stratosféry. Nad touto vrstvou existují vrstvy další, ale to už pro nás není tak důležité. V odborné literatuře se také můžete dočíst, že výška naší atmosféry je přibližně 30 000 km. To je poměrně unikátní číslo. Na chemii osobně miluji, jak nám sem krásně zapadají vědomosti, které již máme z biologie. Vzpomeňte si, jak jsme si říkali, že naše atmosféra není stejná a že prošla určitým vývojem. Nepřekvapí vás tedy, když zopakuji, že kdysi dávno bylo na planetě Zemi mnohem více plynného kyslíku, než je v současnosti. Díky tomuto se po zemském povrchu mohly pohybovat mnohem větší živočichové než dnes. Jaké by to asi bylo osedlat tuto stonožku? Ono stejně, stonožky jsou obvykle jedovaté, takže byste nám o tom nejspíše nepovyprávěli.
O nestálosti atmosféry a o změnách klimatu se v poslední době velmi intenzivně hovoří, a to bohužel hlavně v negativních konotacích. O pojmech, jako jsou globální změna klimatu nebo globální oteplování, jste asi slyšeli. Jde o fenomény, které jsou stoprocentně prokázané, i když vám někteří lidé budou tvrdit opak. My zatím úplně nedokážeme se stoprocentní jistotou říci, jak to s tím naším klimatem bude do budoucna. Komplexnost a provázanost naší atmosféry s jinými jevy, s jinými fenomény je opravdu veliká. Stoprocentně ale můžeme říci, že bychom se měli chovat tak, abychom dalším generacím předali planetu, na které se bude dobře žít. Protože jsme ale teď v chemii, pojďme se podívat na složení atmosféry, z čeho se vlastně náš plynný obal skládá. Na tomto obrázku uvidíte takzvaný koláčový graf, který nám znázorňuje složení naší atmosféry. Největší podíl, a to asi 78%, patří dusíku. Dusík je plyn, který my lidé nedokážeme ve volné podobě zpracovat. My ho vdechujeme i s jinými plyny a v nezměněné podobě ho pak vydechujeme. Z hlediska našeho metabolismu pro nás hraje roli druhý plyn, který se nazývá kyslík. Toho v atmosféře nacházíme kolem 21%. No a pokud dobře počítáme, zbývá nám ještě 1%, ve kterém se schovávají další látky. A tyto látky nejsou ledajaké a v našem životě hrají poměrně významnou roli. Co se vlastně skrývá pod tím pojmem další látky? Na to se teď pojďme podívat. Ve vzduchu můžeme nalézt velmi nepatrné množství tzv. Vzácných plynů. Vzácné nebo netečné plyny jsou poměrně zajímavé látky. Vy možná budete znát helium a nebo také neon. Mimo jiného se vzácné plyny poměrně často používají na výrobu různých svítidel. Zde máte znázorněno, jakou barvu nám jednotlivé plyny dokáží poskytnout. Další velmi významnou látkou v atmosféře je tzv. Oxid uhličitý. Nedávno jeho množství v atmosféře přesáhlo hodnotu 0,4%. Oxid uhličitý je prokazatelně plyn, který se podílí na tzv. Skleníkovém efektu. O tomto jevu už jsme si sice povídali, ale já ho zde zmíním ještě jednou v samostatné kapitole. A kde se v té atmosféře oxid uhličitý vlastně bere? Jeho hlavním zdrojem v poslední době je především spalování. Nezastupitelnou úlohu v atmosféře samozřejmě hraje i voda. Další nezbytná podmínka pro život, takový, jak ho známe. Přiznám se, že mě osobně pohled na krásné mraky nikdy neomrzí. No a nedílnou součástí atmosféry jsou také nějaké pevné částečky. O tomto by nám své mohli povědět například takoví alergici. K pevným částečkám ve vzduchu totiž patří třeba takový pyl nebo prach a popílek. Takto to pak může vypadat ve městě, kde máme zhoršenou smogovou situaci. Bohužel se nejedná o vzácný jev, a to ani v České republice. No a součástí atmosféry kolem nás jsou chtě nechtě bakterie a viry, ale o tom se více zmiňovat nebudu, protože v poslední době je toho až. Pojďme si raději napsat první poznámky dneška. Dámy a pánové, tímto vás poprosím, jako vždy, video zastavit, poznámky pročíst a zapsat do sešitu. Až budete mít, tak si video ještě pustíte, my se totiž ještě krátce podíváme na vlastnosti vzduchu. A nutno podotknout, že pokud o vlastnostech vzduchu něco víte, může s ním být neuvěřitelná zábava. O tom se ale přesvědčíme právě teď. Vzduch kolem nás samozřejmě zaujímá nějaký prostor. Tvar takového vzduchu odpovídá nádobě, ve které je uzavřen. Pokud tedy vzduch umístíme do balonku, pak bude mít takový balonkovitý tvar. Opět upozorňuji na určitou nadsázku. Kromě toho se vzduch podílí na utváření tlaku. Pro nás lidi je tlak vzduchu poměrně důležitý a my ho dokážeme měřit pomocí takzvaného barometru, nebo se mu také říká tlakoměr. Na základě různých tlaků v různých částech naší planety totiž funguje počasí. My jsme si stanovili průměrný atmosférický tlak, který je 1013 hektopaskalů. Pokud občas sledujete předpověď počasí, možná jste se setkali s podobným obrázkem. Zde si můžete všimnout písmenek N a V. Pod písmenkem N se schovává tlaková níže, pod písmenkem V potom tlaková výše. Obvykle platí, že vzduch proudí z tlakové výše do tlakové níže. Síla atmosférického tlaku je poměrně velká. Na každý jeden centimetr vašeho těla působí poměrně velký tlak, který si můžeme představit tak, jako by na každý centimetr čtvereční působil předmět o tíze 1 kg.
Jak to, že se tedy nerozmačkáme? Jak to, že nedojde k destrukci skleněné lahve? Je to proto, že tlaková síla působí ze všech směrů, takže se její působení vyruší. Pokud bychom ale vzali nějakou nádobu, v tomto případě ocelovou cisternu, a vysáli z ní veškerý vzduch, došlo by k takzvané implozi. Síla okolního tlaku by absolutně bez problému takovou cisternu rozmačkala. Jako byste v ruce rozmačkali plechovku. Věda je prostě úžasná. Že atmosféra působí nějakým tlakem, si můžeme dokázat velmi jednoduchým pokusem. Až se budete koupat, vezměte si do vany třeba skleničku. Skleničku posléze ponořte pod vodu a vypusťte z ní veškerý vzduch. Následně skleničku vytahujte držením za její konec tak, abyste hrdlo měli stále ponořené. Všimnete si, že dokud skleničku úplně nevytáhnete, zůstane v ní uvězněná voda. A to je díky tomu, že na vodní hladinu vaší koupele působí atmosférický tlak. My jsme dokonce schopni i vzduch přelévat. Na stole by nám to asi moc nefungovalo, ale lze toho opět docílit pod vodou. Stačí si opět vzít dvě skleničky, v jedné budeme mít vodu a ve druhé ponecháme vzduch. Poté skleničku se vzduchem opatrně nakloníme tak, aby se vzduch krásně přelil do skleničky druhé. No a také už jsme si řekli, že s rostoucí teplotou postupně klesá hustota vzduchu. Tento obrázek už jsme viděli a kruh se nám krásně uzavírá. Dámy a pánové, tímto jsme došli na samotný závěr dnešní kapitoly. Jako vždy vás poprosím video zastavit, poznámky pročíst a zapsat do sešitu. Doufám, že se vám moje dnešní povídání o vzduchu alespoň trošičku líbilo, pokud ano, tak se zde zase sejdeme někdy příště. Zatím se mějte krásně, buďte zdraví a zase někdy naslyšenou.